mali zachowanie. To stracę do dalej. Pořadí po jedné minutě. Ve vedení Jirka Mára. Na druhém místě Pechflek drží se. Na tom minutě za ztrácenou dálku. 8 desetin, teď už 7 desetin. Za Jirku Máru. Třetí Tomáš Hudický. Na 76, Jarda Kopecký, Havlatý na pomenutí, bez práce do dráhy. 7, Erik Margonin, 8, Dominik Mašek, 9, Martin Mihalík. 3 minuty do konce. Jirka Mára a hned za ním Radek Flek o 3 desetiny. Marko Jirko Fuminky za správce na vládu. A hned za Radkem Tomáš Hudický. Velmi vyrovnaná první trojice. Potom na čtvrtém místě je Kán Vondý se ztrátou 4 vteřiny na třetího. Marcel dostal na pátém místě ztrácí 2,5 vteřiny. Šestý Jarda Kopecký 9 desetin na pátého. Sedmý Erik Margonin 2 vteřiny na šestého. Martin Mihalík je osmý, ztrácí 5 vteřin na sedmého. Pouštíme na to. Dominik Mašek Želátý 5 desetin na osmého. 2 minuty do konce. A to je pouštíme. Počkáme se na průjezd. Tak se Radek Flek dostal na první místo. Je to tak? Pojďme tam! A nejenom Radek, ale i Tomáš Holický se dostali před Jirku Máru. Takže pořadí Flek, Holický, Mára, čtvrtý stále Kára Hodný, pět Kopecký, šest dostal, sedm Margonin, osm Hraněný, devět Mašek. 1:20 do konce této jindy. Pouštíme ty jezdce okolo. Před sebe. Vedoucí jezdec, je to zelenomíjí auto, to máme zelenomíjí auto, druhý, je to zeleno-červený auto. Nasazováč, Mašek na pomenutí, na cenu dráhy. Tak Jirka má vás zpět na první místě. Na druhém místě Radek Flek, 5 desetin, posledních 40 vteřin do konce. Mára, Flek, Holický, Novotný, Kopecký, dostal, Margony, Mihoní, Mašek. Nasazováč. Bohužel, další chyba a Radka Fleka. Špalek, podívej Špalek, nasazováč. Poslední vteřiny, pokolivou času výjede, konec Mašek, konec Dostal, konec Mára, konec Flek, konec Novotný, konec Holický, konec Dostal, konec Mihalík, konec Kopecký, všichni konec. Jiří Mára před Radkem Flekem. Pěkný finále, ano? Pěkný finále. Ano, souhlasím, pěkná jízda. Jirka Mára zvítězil, druhý Flek, tři Novotný, čtyři Holický, pět.